Dobrý den. Dobrý den. Čau. Takže to tak zaprašené. Stojí to věsto dole, nejezdím s tím, chápeš, to je víkendovka, čistě jen na víkendu. To jste moc hodný, že jsi s tím vyjel. No já bych to nebral, kdybych to fakt nechtěl. Jako a tam jsou jiné? Tam ne, na inzerátu jsou všechny stejné. Já je mám, já jsem chytl defekt. Dva. Defekty. A nedriftoval jste s tím autem nikdy, já to nechci driftěka, já chci si to dělat pěkně. Ne, to je na víkendy prostě. A to opravdu nesedí, tam bylo o 100 000 víc kilometrů. No tak a kolik tam chceš? Vyřekni číslo a s tím odjedeš prostě, to není problém. A jste tu kouřil, to je propalené ta sedačka. Já jsem nekuřák, takže... Chápu, já taky. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čau, vítáme tě u nového videa s Nissanem 350Z. Dneska si uděláme asi nejzásadnější úpravu pro to, aby ti neumřel motor. A to je olejový chladič, který je hodně podstatný. Řešil jsem to snad ve všech videích s Z-kama, řešil jsem to hodněkrát všude. A nikdy, pokud si koupíte setku, tak to nezanadbavejte. Protože i 350, i 370 mega trpí na teplotu oleje. 370 už má aspoň na to čidlo a ukazuje, když se ten olej dostane do vysokých teplot. Ale 350 to nemá. A ti dneska ukážem, jak to vyřešit za co nejlepší peníze, co nejlepší variantou. Namontujeme si k tomu i samozřejmě ukazatele, takže tlak a teplotu oleje. Dáme si i ten tlak od Race Shopu, ať tam máme prostě ve stejném designu. Není to až tak podstatné, ale máme ho tady, tak ho tam chcem dát prostě. Věc, která mě spoustě jde v radost, namontujem tam zpátky dřevěný volant. I když já nebyl úplně pro, že by měl zůstat v S14, ale kámo, v Z-ku ten volant začal. Já jsem za to, že by tam prostě měl zůstat, protože tam jako fakt... Tam sedí, já vím, sedí, že tam sedí. Fakt hodně. Ale my se snažíme s Hanem sehnat nové Nardiny ještě. Není to vůbec jednoduché sehnat tenhle Nardy volant. Ale řekl jsem si, že když prostě se ho kámo koupil do Z-ka, tak ho tam dám zpátky. Mám k tomu i quick release tady z Race Shopu D1. Mám tady nábor krátkou. Tím, že tam budu dávat ten quick release nejspíš, tak jsem chtěl co nejkratší nábor, protože samozřejmě jsou i luzy, které jsou širší, ale v tu chvíli už tam nemůžu dát ten quick release. Takže jsem si objednal, to je tuším app mám nebo něco takového. Na Race Shopu ji najdeš, je to v pohodě i cenově, takže to není jako nic zavratného. Potom tu máme podkovu k olejovému chladiči. Olejový chladič máme setup, je to 19 řadový, že? Ano. 19 řadový. My vám všechny linky k té olejové sadě, jak fittingy, tak hadice, nahážem do popisku pod tohle video. Je to ve podstatě i univerzální kit. Tam si upravíš potom akorát fittingy, tak jak potřebuješ. Jinak ten setup může být na jakékoliv auto. Je to dobré dávat, pokud jezdíš sportovněji, tak je dobré to mít na autě i tak normálně. Protože ten olej prostě, když nemá správnou teplotu a nemáš tak, jak má, tak lítaj ojky. Takže ten základní kit je teda chladič, pancéřové hadice, naše oblíbené fitinky a podkova a budíky. Nic víc k tomu nepotřebuješ. Pokud to všechno dneska stihnem, objednal jsem i šorči. Jsem mega překvapený, protože tam bylo dodání celkem dlouho. Jo? Jo, a ono přišel strašně rychle. Je to zase Appman a dívali jsme se, mělo by to být plug and play. Tady je sice ta zarážka na zpátečku, ale mělo by to jít v pohodě. Já už to přesně nepamatuji, já jsem hodně podobný tehda v Z-ku. Shortship není až tak důležitý a je to taková jako... On to prostě zpět všude, tak to tam chce být. Tak, prostě je to hotové. Prostě to tam chci mít. Potom jsme objednali ještě tohle lipo, je to úplná klasika, když si prostě dáš lipo na 350Z, tak všichni mají tohle lipo. Tohle už je v černém lesku, dělá se i v karbonu nebo v matu. Dá se koupit i z AliExpressu, já jsem ho chtěl mít hned, tak jsme ho objednali tady v Česku. Je to prostě obyčejné lipo, které... No, co mohlo mít homologaci, ne, myslím? Tohle má, tady z druhé strany. Jo, takže to můžete dokonce i nechat zapsat. Jo. Já bych potom chtěl ještě dát ještě splitter, který jsem dal Randolfovi, nebo on měl spíš narodil.
na svůj 46, tak možná mi ho vrátí a dáme ho tam zpátky, nebo uděláme nový. Tak jo, nebudeme to obkecávat a jdeme na to. Hans teďka dělá packy na uchy toho chladiče, protože budeme dávat nejspíš tady. I když to z části přepíne tenhle chladič, ale myslím si, že to je v pohodě. Ještě k tomu možná budeme dodělat sahary, ale to uvidíme. Peťa Matušík říkal, že je tam dál a že má svatý klid. Ale, co jsme zjistili, tak to zetko bylo ťukle napředek, protože celá tato stěna je praskla. Tady je spojena plechem a tady je úplně celá roztrhaná. Kdyby se náhodou díval teď nějaký zetkař a měl tohle navíc, tak klidně hned berem, protože je to dost dobitá. Myslím, že tam je hodně samořezek a že to je trošku pobité. Ale zase na druhou stranu, za ty peníze si myslím, že furt je to v pohodě. Tak dáme tam tu podkovu. Hold up! Okay. Dal jsem tam už jíčidlo na tlak a teplotu oleje. Jak už jsme říkali, tak ten tlak tam sice je, ale chceme to mít prostě v rejsi z budíkách a přece jenom to ukazuje přesněji přímo barek, které tam mají být. A tam to není úplně v barech, takže tam dáváme tohle. Tam je to ve psech. Ve psech to tam je, přesně tak. Takže tam dáváme tohle. Pojďme si to teda dát. A ten chladič ještě můžeme ukázat, kde to celá bude. Tam dá někde tak, takhle. K tomu, když volíte tu podkovu, tak se první musíte podívat, jaký máte závit. Originál olejový filtr. Tak ať vám to sedí a nedáváte tam něco jiného. Ono třeba ta podkova na Bavorák je brutálně drahá, že? Na 36. Jo. Tam stojí snad kolik, 5-6 tisíc nebo něco takového. Mm-hmm. A tady nevím kolik stala, ale myslím, že to bylo okolo něco tisíce koruny, nebo něco takového. Už si nejsem úplně jistý. 600 stojí. 600? Mhm. Což to je pomoci, jsme to objednávali. Což je docela jako zásadní rozdíl. You might not wanna get close. We a little wild war. Covered in tattoos. Run it up, taking all the views. Stepping on place, feeling the fear. I know you feeling it in the air. Whole squad wearing all black. Motivation's looking real bad. We back to the bone. Raising a fire alone. Můžeme si jak tady nalisovat tu fitinku na tu hadici. Používají se dva typy hadic. Teflonové, anebo obyčejné gumové s pancéřovým opletem. My teda máme nejradši ten teflon, protože guma přece jenom za nějakou dobu steří a ten teflon vydrží mnohem déle. Měl by vydržet déle. Měl by. Nemáme to samozřejmě odzkoušené, ale dostali jsme to jako doporučení. Přesně tak. Používám na to americkou pásku, protože ta drží na tom nejlépe. Omotáme si tu hadici, ať se nám to tolik netřepí, jak například tady. Jinak na ty fitinky existují potom speciální klíče, protože tím, že jsou hliníkové, tak oni se dají lehce dojebat. Existují na to přímo hliníkové klíče. My je pomalu sbíráme, nemají je všechny na e-shopu furt skladem. A už jich pár máme. Takže určitě, pokud chcete používat tyhle fitinky, nejsou nejlevnější a nechceš je zničit. Takže si k tomu dokup i tu sadu těch klíčů. Přesně tak. No a teď si ten kus teda té hadice uřežeme, ať se na to netřepí. Teď se to nerozevřelo a díky tomu můžeme na to tu převlečnou matici. Kdyby se to třepilo, tak ji tam prostě nedáte. Teď tam nalijím si tuhle tu vložku, ta se tam musí vložit a nalisovat, například takhle. Speciálním lisem. Přesně tak. René lisem. A musí vám to vlastně dojít až přímo tady na konec. Ať vám to tam sedí. Mm-hmm. Tak, je to dole. Teď vezmeme ten druhý kus a musíte to tam prostě protlačit až na konec. No a teď už jenom dáte tu převlečnou matici a šroubujte až na konec. A jelikož na tady tu velikost nemáme ten klíč, tak to musím udělat tím normálním a tím uvidět, že se trošku prostě ten Elox prostě dojebe. Tak hlavně si hlídejte, jestli to budete mít na ponku jak já, tak musí být natažená, protože když byste to nechali dole a točili, tak se vám zkroutí a dopadne to jak tady. Počkej, ještě. Je. Tak. A fitinka je hotová. Vidíte, že trošku se to prostě chytlo. I díky tomu svěráku, ale i díky tomu klíči. Kvůli tomu je dobré právě používat ten klíč přímo na to, ten hliníkový. A je to. Takový trošku pain. A to je ten, že
Já jsem objednal tu tenčí nábu. A ona má jenom jedny otvory vlastně na rozteč šroubu na volant. Samozřejmě zákon schválnosti je to úplně ta opačná roztečný žitar na tom volantu. Dali jsme tam ten quick release, jenže Zetko nemá polohovatelný volant dopředu a dozadu. A můžeš vidět, že mám docela dost ty ruce jako napichované. I když já si myslím, že to bude v pohodě asi. Ale zjistili jsme podle videí, že jsem tam měl předtím tu Luizi nábu a v ní jsou oboje dvoje díry vlastně. Takže jsem měl jít po tom, co jsem měl předtím a nevymýšlet blbosti. Teď si dáme pěkně takhle držák. Bude to dobré, já to dotáhnu. A je tam zpátky. Na svém správném místě. Už má svoje nejlepší roky za sebou, je to dřevo, už je trošičku podřené, ale musí tu být, za každou cenu to musí být. Má to svoje kouzlo. Je to chce, ty si aj to udělá úplně cvaky, že? Hmm. Lepší? Tak to je teda nic moc. Promiň. Já ti to, jak to mají na tom TikToku. Já vím, no, tak. Máme tady další den, stál se nám takový trošičku nešvar a to je ten, že kluci včera už odjeli domů a my jsme se tu s Hanem klasicky posekali do dlouhých večerních hodin. Nemohli jsme tu jednak sedět a dívat se na to auto, takže jsme tam přidělali tohle lipo. Je to úplně standardní lipo, které se podle mě dává na všechny Zetka. Dá se koupit na eBay a nabízí to tisíce, tisíce dalších shopů. Fituje to na originál narazník, vypadá to parádně, my jsme ho sehnali v černé lesklé variantě. Z plastu, ne z laminátu. Já jsem jednou vlastně na starém Zetku jsem měl takové gumové a to bylo celkem dobré, než jsem ho urval na poli. Neptej se, proč jsem jezdil po poli. Jezdil. A tam jsem hnedky přišel. A teďka jsem zkusil vynat tenhle černý lesklý. Vypadá dobře, fituje skvěle. Až teda samozřejmě třeba tady jako kousek chybí, ale asi to tak má být. Na druhé straně vlastně, no to je stejně, takže ono to tak asi jako by nějak inženýři zkonstruovali. Byl k tomu i montážní materiál, takže to bylo fakt vyloženě plug and play, bylo to namontované asi za 5 minut, takže úplná pohoda. Ale to není tak podstatné. Nejpodstatnější, co jsme včera ještě dělali, tak je short shift a to, že jsem z toho vykuchal miliardu dalších věcí, takže si je půjdeme za chvilku zvážit. Jsem trošičku zklamaný, já si omlouvám, že jsme to netočili, ale už jsme prostě fakt chytili taky záchvat, že jsme tady začali dělat věci. Ještě jsem přišel na další věci, které, já tomu říkám vždycky růžové brýle, když jdeš nakupovat auto a proto i jezdíme třeba vždycky s někým se dívat na auto, protože ten člověk, který ho chce, tak jako by nic nevidí. A našel jsem další věci, které tam nebyly úplně OK, ale ulamané packy a takové věci, jakože nic zavratného. Ale jsou to věci, kterých třeba jako by při té koupě ani nevšimneš a potom tě to trošičku mrzí. Takže rada, pokud půjdeš kupovat auto, ber s sebou někoho, kdo tomu rozumí, kdo nemá růžové brýle a nejede tam bez hlavě tak, že veze peníze a nepodívá se pořádně na to auto. Není to samozřejmě případ tohohle, ulamané packy a tady ty věci jsou jako normální věc. Ta stěna u toho chladiče je trošku dojeb, ale já jsem si na Car Vertical našel, že to bylo ťukle. A za ty peníze, co si bude. Tak, co se týká interiéru, není zásadnější změna v tomhle díle. Já jsem ho sem dal, protože vy jste mi psali strašně moc, že ho sem mám dát. A máte pravdu, on sem prostě patří. A jak jsem říkal, cokoliv mi pište do komentářů pod tohle video a Zetko budeme stavět spolu. Já budu hodně dbát na to, co mi píšete v komentářích. I podle toho dost rozhodovat, co s tím Zetkem budeme dělat. A co se týká toho short shiftu, my jsme si ho ukazovali. Upřímně, mezi náma, já z toho nejsem úplně jako hotový, protože já vím, že ta řadička, by the way, řadičku jsem vzal, ukradl jsem jí z toho, tam z krabice nahoře, je ze 14. Já jich mám objednaných už víc, takže jich bude víc, možná je budu dávat i na shop. Chtěl jsem si ji tady zkusit, jestli tu fituje, kvůli závitu, a dal jsem si ji tady. To řazení je furt dost dlouhé, je přesnější, to o tom žádná, jako třeba z dvojky na trojku, je to fakt super. Ale není to úplně jako kratoučké. Tak jsme se bavili s Hanem, že vlastně u Bavoráku je těch typů a variant strašně moc, tak tady na Zetko jsem našel jenom jedno. A na druhých je celkově ani za stolik není. Trošičku je problém tam trefit pětku a šestku. Jde to, ale můžeš, když to dáš jakoby úplně doprava, tak ji tam nedáš. Takže musíš kousek jakoby zpátky. Důležitá změna, která se tu ještě stala, olejový chladič, když děláme, tak jsme dávali v minulém Zetku teplotu oleje tady. Je to super, protože to máš furt jakoby periferně na očích. Pamatuj se, jak jsme tak, vlastně ty víš, jak jsme točili. Jo. Takže on to máš furt periferně na očích,
Je to super, samozřejmě přijdeš o tenhle výdech, ale krásně to tam fituje. Ale my jsme se s Hanem rozhodli, že tomu dáme trošičku jiný vibe a vykuchali jsme tyhle budíky. Ty budíky, my jsme mysleli, že necháme třeba jeden a dva tam doděláme, jenže to je celé plato, ukážeme si to za chvilku. Takže, to bude vypadat takhle. Zatím ještě blikají, protože nejsou zapojené. Je tam tlak oleje a teplota oleje a tam bude vpravo tlak turba. Tlak turba tam bude, že? Tak. A pokud si říkáš, že Zetko nemá turbo, tak ho ani mít nebude, ale spolu se bude mít hadíčko a bude to foukat. Aby to ručička dělala takhle. To bude super. Ne, ale samozřejmě tlak turba tam nebude. Budeme tam dávat volty asi, protože jsme si říkali, že tam byly volty, tak je tam dáme akorát v budíkách Races. Je to takový fresh design, vypadá to dobře. Co se stalo ještě, tady byla navigace a já jsem ji vykuchal, protože ji tady nechci. Je to váha navíc samozřejmě, to je nejpodstatnější. A druhá podstatná věc je ta, že tam jsou jenom mapy Ameriky. Takže třeba jezdíš po Filadelfii. Strašně podstatná věc. Budeme vytahovat ještě tu CD-romku k tomu. A kdyby to někdo chtěl ze Zetkářů, klidně napište, prodám vám to za nějakou rozumnou cenu. I s mapama Ameriky. Co se mi líbí, u toho starého Zetka tady byl kastlík, a nebo tady ten panel. My chceme ten kastlík upravit tak, že tady uděláme takhle plošku a budeme tady mít čudlíky na zapínání věcí. A tady nejspíš dáme úplně nějakou jenom srandu. Skvělá věc, napište mi, co by tady mělo být. Mě napadlo třeba Tamagotchi, kam. Víš, že to otevřeš, že budeš tady mít Tamagotchi? Já bych tady dostal Nintendo. No mám LCDčko a napojil to na Nintendo. A ovladače máš bezdratové. Nice. To je z AliExpressu. Píšte mi do komentářů po tohle video, co bychom měli dát tady do kastlíku. A zase ten nejlepší vyberem a dáme ho tady. Tady bude ovládací panel a tady dáme nějakou úplnou blbost totální. Sice s tím naženem zase váhu zpátky, ale jdeme to zvážit a půjdeme se projet. Pokud nikdo neměl nikdy rozebrané budíky ze Zetka, tak my jsme byli zklamaní. Je to prostě v jednom kusu, napájené na jedné řídící nějaké desce a jeden konektor. Takže se to celé vytáhlo a zase je to na prodej, pokud by to někdo potřeboval, pište a je to vaše. Tady je ta navigace, vůbec nic s ní není, normálně funguje, tady k tomu ten ovládací panel. Zase pokud někdo bude chtít, klidně pište, dávám tady s tou CD-romkou, není problém. Zde je pasový reproduktor, který jsem tam chtěl mít, protože na stokování na benzínce je to fajn, ale reálně teď, když s tím Zetkem jezdím, tak jsem se nikdy nepřistihl při tom, že bych si zesilil hudbu, poslouchali, protože poslouchám spíš to auto, až tam bude výfuk a svody a věci, tak budu poslouchat jenom to auto, takže basače jsme taky vytáhli, to je dost váhy, ještě potom si někdy demontujem ten zesák a ty věci ostatní. Potom tady mám ještě síťku na nákupy, kdyby někdo potřeboval, držela ten basák. To si vezměl. Jsem 14 na věce, mi to nevím. Počkej, chceš to fakt? Jo. Fakt? Jo. Ještě jsem tak z ludy včera odmontoval všechny tyhle věci, které mi tam přišly úplně nepotřebné. Třeba jako tyto kryty, které si oddělal a pod ním ani nic nebylo. Ale myslím si, že tam byly kvůli tomu, aby zbytečně jako nestříkala voda a nečistoty na čelst jako karoserie. Nevím, nebo tam možná v evropské verzi něco je namontované, ty plasty tam byly, ale já jsem je všechny vzal a všechny jsem vykuchal. A sundal jsem i tyhle nevkusné a nehezké zastěrky, které tam nesnaším úplně. Jsou tady tři a čtvrtá nevím, kde je. Takže ji musíme najít. A máš tam písek v tom. Akorát bordel se tam chytá. Však to jsou kamo kila navíc. Všecko. Však ano, ty kamínky kamo, to je čet gram k gramu. A... Tak, musíme najít čtvrtou a jdem vážit. Nejde to možná na ten čerčit, že? No. Možná dělá to dildo. Jako dělá to ta řadička, protože je velká, to je jasné. Ta trasa by byla kratší, ale nevím, no. Nevím. Nejdo? Je třeba to zničit. Dobré. Vážení, máme tady vážení a... Jsem v šoku. Ten basák váží 7,7 kg. Víš, kolik to je koní? 7,7 kg? 0,0 nic. 0,0,0. Dobré, my jsme se o tom bavili, kamo. Ale to máš 7 kg tam, 2 kg tam, 10 kg tam a najednou máš toho kamo 100 kg. Ukaži, na váhu. Samozřejmě, když tam nebyl já, tak jako ušetříme nejvíc váhy, že? Volant 3 kg. Tak. 1,3 kg. Navigace.
Ty kámo to. Jako ono je to krutý, že vlastně ve finále to udělá dost a pak to poznáš, no. No postav se s tím a pak rozlištěš sebe. No šek já. A uvidíme teď všichni, kolik váží Luka. Kolik vážíš? 92 kilo? 6 kilo. Ukaž Bondiro. No, jakože trošku jsem překvapený, ale asi tak prostě je, no. Tohle je... Jo, to tak bude. Jak to zvážil v rukách? Tak to zkus považit stejně s tím masakrem, ne? Zvážil 7. Hej, to je úlet, protože my jsme z toho sundali fakt jenom pár plastových částí a zástěrky. A tady jsem dal budíky, protože se mi nevážil solo. To je mazec, to má 6 kilo, 7 kilo, kilo něco. A 2 kila? To je dost? Used to be, now I'm moving packs of that potent pressure. If love is a drug, I need extra. I don't look to people, look to the one who poured and don't even measure. Killing beats give me pleasure. Please call the medic, this beat came to me on a stretcher. In the lab, I step to the mic and feel like I'm Dexter. I'm a man, dark world, but I'm still shining like treasure. Dnešní video máme u konce. Já bych tě pojíkal, že se díváš do konce. Máme ho u konce a jsem rád, že se díváš do konce, to se rýmuje. Každopádně začínáme tam dělat spoustu změn. A ještě nám přijde podvozek, stromflexy, stabíky a spousta dalších věcí, které tam budeme montovat a budeme je tam dávat. Myslím si, ještě tak dva díly dáme zavářku, hydru a budeme konečně jezdit. Mám už zařízený velký prostor, na kterém to můžeme pořádně vyzkoušet a já se na to mega těším. Takže už brzy se vidíme u dalšího dílu se Zetkem. Díky moc, že se díváš, díky moc, že tě to baví. Pokud máš jakýkoliv dotaz, píš do komentářů pod tohle video. Já bych byl i rád, kdyby v každém videu v komentářích vznikla diskuze třeba o nějakých hradech a typách, o Zetku nebo o jiných autech a tak. Takže klidně tam pište i své poznatky a jak už jsem říkal, vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau!